Hlášení místního rozhlasu. Dnes od 15 hodin na obecním úřadě naproti hřbitova, to je kurzivou. Výkup koček, vykupuje rudla. Tatrovku on má. Dále v úterý od 10 hodin prodej balených zahraničních žarovek do vozu na parkovišti před potravinami. Parkovací lístky prodává rudla, žárovky zajišťuje Mína. Aha, děla v Tatře. Spolek katoliků jsme na nedělním mši. Na hasičárně. Rudlovo řeznictví nabízí odřezky a kosti za minimální cenu. A on mi říká minulovka. S radostí vám prodá Míňa. Přijďte, těšíme se na vás. Tož pěkná barva karoserie. U nás v obci máme se moc prýma, všichni pracujeme, žádná verbešlína. Vesnička je jako květ, zemský ráj to na pohled, o všechno se stará starostová Mína. Starostové manžel jmenuje se Rudla, vždycky rychle pozná, v čem je jádro pudla. Všechno nám zařídí, koupí, prodá, vytřídí, Rudla vyzná se, to není žádnej mudla. Například něco porouchá se, někdy jindy se to třeba ztratí zase. Mína ti to objedná, Rudla s tebou projedná, ti dva vidí, co je třeba jejich hase. Jinde bys to třeba sehnal více levně, nebo by to třeba bylo déle pevné. Ale když Mínu znáš, všechno u ní objednáš, u nás nic jinýho dělat nejde stejně. Hop, hop, tak poděkujem Míně. Hop, hop, a netleskej tak líně. Hop, hop, dívá se na tě Rudla. Hop, hop, a jeho ostrá kudla. Hop, hop, tak poděkujem Míně. Hop, hop, a netleskej tak líně. Hop, hop, dívá se na tě Rudla. Hop, hop, a jeho ostrá kudla. Prosím tě, Fratišku, co v nimi s tím autem? Souvni s tím autem, tady nevidí cenu. Košky. V restauraci u kolářů. Košky. Od 22 hodin disco hraje DJ Rudla. Ahoj Franto, přijdeš? Utery v 11 hodin bude u hasičárny přistavený kontejner. Jak nemá pracu, nemůže být šťastný. A jak má pracu, tak tež ne. V sobotu od 20 hodin na hřiště naproti kurtu kurzivou maškardí Rudlu v výroční plesku příležitosti. Super akce na hřišti. Masku Rudly a Míny na Rudovo výročí zakupíte při vstupě dvakrát ročně. Na čepu desítka i dvanáctka. Na hasičárně od 20 hodin v restauraci u kolářů. Tam jsou dobří chlapi. Písko šupa. Já jsem Mina. Vybušněná a mám doma šulina.